2, 1. Bravo, bravo, bravo! Wow! Martinečko, pošleš mi pusinku? Taková sladěvčka. A řekni, kolik jsi viděl vláčku? Kolik bylo vláčku? 3. Řekni 3. Utíkej na schodě, uděláš hop, jo? Utíkej po schodech nahoru. Tak. Šípa. Ještě. A 3, 2, 1. Ty jsi neskočil. Musíš skočit. 3, 2, 1. Ještě. Tak. 3, 2, 1. Hop! Stačilo. Martinku, Marťo, a kolik jsi viděl těch vlaků dneska? 2 jsi viděl. 2. A řekni vlak. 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 Viděl jsi 2 vlaky. Aha. Tak mi zamávej, udělej pápa. Marťásku, udělej pápa. Udělej mi pápa. Martenku. No tak nic. Tak papa.